Každý má možnost lepší péče. Sponzorem pořadu je skupina B. Braun, výrobce kolenních, kyčelních i páteřních endoprotéz. Kloubní náhrady. Mé jméno je Tomáš Trč, jsem přednostou 2. ortopedické kliniky 2. lékařské fakulty v Praze v Motole. Pane doktore, co to je artróza? Artróza je degenerativní onemocnění kloubů, které postihuje chrupavku, kost bezprostředně pod chrupavkou, kloubní pouzdro a struktury v okolí kloubu. Jaké jsou způsoby léčby? Konzervativní terapie spočívá přiměřené rehabilitaci, v užívání některých léků. Operační terapie artrózy je také poměrně dost široká a končí většinou náhradou kloubu. Co pro nás znamená operace? Náhrada kloubu je nejúspěšnější chirurgický výkon 20. století. Není teda nutné se náhrady kloubu obávat. Co bychom si měli zjistit? Nebojte se zeptat například na to, kdo vás bude operovat, jaký implantát vám bude implantován. Nebojte se, zeptejte se. Každý má možnost lepší péče. Sponzorem pořadu je skupina B. Braun, výrobce kolenních, kyčelních i páteřních endoprotéz.